Skurvená, zastraná, mrtvé, tě zahodím. To jako budeš vařit? Co? To budeš vařit? Takže 3, 2, 1, teď. Ty vole. A to když budeme mět helmu, tak to by nás vyklo. Kontakt! Raněný! Raněný! Stop! Kontakt! Kontakt! Kryju! Ty pizdo, jedna zasraná těžká, man. To vlastně ona. 2, 1, 1,5. Můžete říct něco k této akci? Tak akce byla samozřejmě velmi zdařilá. Nebaví nás to tady v Iráku, jsou tady těžké boje a vidíme, že zrovna umírají nám Davidkové, docházejí Davidkové. A kam jste se vrátil z hlídky? To tam ty pičo. On nebyl na hlídce, on byl právě v boji. Špatnou morálku nějakou. Jo, to je v pohodě. Jdi, vojne, Davidku, okamžitě vyčistíte záchod, aby se z něho dalo jíst a potom mi tam donesete hamburger. No tak to u nás chodí. Jo, pro televizi doma, Radek Handl. Z Kábulu Radek Handl. Jak se to vypíná? Kde to? Už to natáčíš? Jak to chcete? Už to natáčíš? Co? Vanda. Můžem? Můžem. Počkej ještě. Dobrý den. No, nějaký technický problém. Opět nám naskočil obraz. Jdeme škrávo kule. No, můžem. 2, 1, teď. Sakra, no, můžem. Kurva. Jo, za nohu. Tak. No, můžete. No. Stopni to. Jeď. Pojď. Můžem? Jo? No, běž taky. No? No, už jsem to zapl. Víš, ne? Jak to mám jít, vole. To být pomalý, vole. Počkej. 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 Máme Pojď znovu. A jdi přes ty šutra, co pod tím šel, to nešlo. Ale píče, to nepůjdu, vole. Restarte. Počkej. Hej, ať pro někoho toho stromu, tak to začít tam. Nebo jak chceš, ať neběž. Určitě ne to. No, jdu. Počkej. Můžeš. Jo. Počkej.